Slyšíte mě dobře? Tak je to dobrý, tak si zapneme úvodní písničku a rozjedeme to tady, jenom se ještě zeptám. Nebojte se? Tak to je dobrý, tak jo, tak jdeme na to. Tady budeme dovádět, budeme tady blbnout, řádit, prostě tady budeme kouzlit a společně si to tady společně 100% užijeme. Teď! Já slyším, že to zvaní, že to vám jde ze všeho nejvíc, to je dobře. No a to znamená, že jste připraveni na takovou moji první hru, kterou rozdělíme na kluky a na holky. Já schválně koukám...
Oh,